Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze hry Astride. Psali jste si o druhou drezurní úlohu, takže konečně tady, konečně jsem se k tomu dokopala. No a jak si můžete všimnout, mám novýho koníka. Změnu koníka já jsem nenatáčela, protože ten kreator, za prvý jsme si ukazovali v prvním videjku a za druhý je tak strašně podrobný, že já bych dělala koníka asi 6 hodin, takže jsem radši sáhla po variantě klikat jako random zbarvení a to, co se mi bude líbit, jsem si prostě vzala, abych měla trošku jako změnu. Každopádně ještě než se vrhneme na videjko, tak bych chtěla pozdravit Maggie. Chtěla bych pozdravit Vandušu, zdravím Verču, zdravím Olu a zdravím Grétku. No a my se teďkom pomalu teda přesuneme k té drezurní jízdárně. Já bych jenom chtěla říct, že jsem vůbec jako netrénovala. Já mezi tím minulým videem a tímhle videem jsem měla strašně v plánu jakoby trénovat, takhle třeba někde na cestičce, jenom přechody těch chodů, kterými fakt nejdou ve zpomalování. A zapla jsem to a šla jsem na skoky, jo, takže jsem vlastně vůbec trénovat jakoby přechody nešla. A já vůbec nevím, proč mám problémy jakoby se zpomalováním. Se zrychlováním je to, já když vám takhle ukážu stůj, když vám takhle ukážu ovládání, tak vlastně vy Včkem jdete dopředu a tím shiftem si přehazujete jakoby chody, jo, z kroku na klus a tak. A úplně stejně je to u zpomalování, jenom s tím rozdílem, že nejdete Včkem, ale jako zpomalujete Skem, což je prostě pochopitelný. A jako se zrychlováním nemám absolutně žádný problémy, ale zpomalování, já nevím z jakého důvodu, jo, teďkon dáme do klusu, teďkon přijdeme do cvalu, úplně prostě na pohodičku, v pohodě, jakoby žádný problém, sice jako on, tam je tam nějaká prodleva, protože tomu koníkovi trvá, než si přešlápne. A když jdeme, no, když jdeme zpomalovat, tak on mi z cvalu přejde přímo jako do kroku. Já si zase nacválám a jo, no, a teď jsem prostě zpomalovala, jako když zrychluju, ale zase prostě krok. Jakože ten klus, ten kůň asi nezná, nebo já nevím. Já fakt nevím. Hele, pojďme ještě jedno. Trot, walk. No, chvilku tam ten trot byl, ale on prostě přišel a to jsem to zmáčkla jako jenom jednou. Jo, kdybych to zmáčkla dvakrát, tak jako pochopím, že přes ten klus přejde do kroku, ale já jsem to zmáčkla jenom jednou, prostě aby z cvalu přišel do klusu. Hele, kluše. Ty vole, on kluše. Moment, ještě jednou. Cval. OK, asi už to umíme. Asi už to počkat. No, dobře, neumíme. To byla asi jako náhoda. Dvakrát za sebou. Hele, přijdeme se do cvalu. Trot. Zůstal trotem. Krok. Trot. Cval. Dobře. No hele, asi to nemá cenu tady jako se snažit trénovat. Je to hodně citlivý, mi přijde. Přijde mi, že to je jeho mnohem citlivější, než jakoby zrychlovat, protože se zrychlením jsem fakt v životě neměla žádný problém. A to je jedno. Pojďme na tu drezuru. My jsme si minule ukazovali tu první úlohu. A já potom, jak jsem jí zvorala, tak já nedokážu, hele, nám chybí zámeček nad tou třetí budkou. To je divný, protože já jsem nehrála, couvej. Já jsem nehrála, proč ten kuň prostě necouvá, ten kuň má jako couvat. Já jsem nehrála tu drezuru. Byla jsem čistě na skocích a máme odemčenou i třetí úlohu, což je zvláštní. Navíc bych jako spíš očekávala, že budu mít zamčený všechno, protože já jsem od tamtoho videjka přeinstalovávala Windowsy a kompletně jako šel počítač do tovaru.
takže bych spíš jako očekávala, i když na těch Steam hrách to bývá uložený, ta pozice. Ale stejně bych jako jo, očekávala, když už teda se jako něco takového děje, tak asi, že to bude spíš zamčený, než jako odemčený, ale OK. Hele, pojďme si napravit, aby jsem dneska usla s klidným, jako s klidným spánkem, pojďme si napravit ještě jednou tu skóre u té první drezury, protože to byla fakt hamba, já se stydím za to, jak jsem to zajela. A teďkon, když už jako nějak, já se takhle jako naklušu a potřebuji trošičku ječ jako rozchod. Když jsem si teďkon jako v podstatě tak jako objevila, nebo podařilo se mi párkrát, ale nebudu říkat, že jsem se naučila, protože spíš si jako myslím, že se mi to párkrát podařilo, než že to umím, to zpomalování. Tak pojďme si zkusit napravit skóre na téhle první drezuře. A když je odemčená teda i ta třetí, tak si zajedeme všechny tři rovnou. A tady mi trošičku dělá problém vychytat, kdy zatočit. Takže tady možná budu trošku bourat ten nízký ohradník kolem. Tak, tu máme teda kroužek. Já jedu asi trošku křivě možná z té linie. Skóre stále nula, nevím jestli... Já vůbec nevím, jak funguje ten systém tady toho hodnocení, protože... Takhle, když si vzpomenu na hru Riding Star 3, pokud se neplatu, tak tam ve drezuře vždycky, jak takhle vidíte ten punt, již tam bude přechod. Počkat, na to se musím soustředit, nesmím mluvit. O můj bože, sice asi hodně brzo, ale přešli jsme, dobře. Tak, jak je ten puntík, abych to dořekla, jak je ten puntík tamhle, jak byl ten puntík s tím krokem a teď je ten puntík s tím klusem, tak to byly takový checkpointy, že vždycky na tom, teďko na tom klusu bych v Riding Star dostala hodnocení za to, jak jsem projela tato v kroku. Jo, a teď jsem málem nepřešla do klusu, protože jsem mluvila a zapomněla jsem na přechod. A každopádně máme tři skóre, což je pomalu víc, než jsme měli, mám pocit, minule, už takhle jako na začátku, je to víc, než jsme měli minule snad na konci, nevím, myslím, že jsme měli čtyři nebo kolik. A stále klušeme, dobře. A takže tam prostě za každý ten, mezi tady těma checkpointama, co je vždycky ten nápis změny přechodu, tam se dostávaly automaticky hodnocení od 1 až do 10, podle toho, jak jste zajeli, jak jste jakoby včas přešli do toho požadovaného chodu, jak jste nevyjížděli, myslím, že z těch, na zemi nebyla takhle lišta, ale byly tam šipky, jak jste nevyjížděli z těch šipek a podobně. Takže tam to hodnocení bylo takovýhle. A mě teďkon tím pádem strašně znervózňuje, že tady jsem projela už několik těchhletích jakoby v uvozovkách checkpointů. A hodnocení třeba za to nedostávám. Takže mě to strašně znervózňuje. A říkám si celou dobu, kde sakra dělám chybu. Proč jsem tak špatná, že nedostávám hodnocení. Fakt nevím, jak to tady funguje, ten systém toho hodnocení. Protože zase, jo, teď jsme prošli. A žádný jako bodíky navíc. Takže nevím, fakt nevím. Ale uvidíme, netuším, jak to má hodnoceno tady. Hodně by mi třeba pomáhalo, kdybych tady měla tu lištu té rychlosti toho daného chodu, jako je v tom Horse Project. Protože to mi hodně jakoby pomáhalo kontrolovat toho koně. Tady já vůbec nevím, jakým hledem bude krok. Moment, musím se soustředit. Dobře, hele, 5 skóre, já mám pocit, že už jsme na tom líp, než když jsme byli to v minulý tý drezuře. A jestli to chápu dobře, tak mám pocit, že vždycky dostávám skóre, když je přechod. Teď jsem dostala za krok, vlastně 2 bodíky. Teďko nedostanu nic, předpokládám. No,
Dobře, předpokládám správně. A tamhle je klus. Schválně, jestli až přejdu do klusu, jestli dostanu zase bodíky. Hele, 6. No, takže je to teda, když se dostávají se body, když se mění přechod rychlosti. Teď jsem teda asi šla moc brzo, ale máme 9 skóre, což není vůbec špatný. Tady je taková, já si toho koníka v tom cvalu trošku zpomalím, protože na mě to je hrozně rychlý. Já se ještě budu asi hodně dlouho rozkoukávat, než než nějak se naučím ovládat toho koně v tom větším cvalu. Tak, každopádně cváláme dál a budeme cválat ještě tamhle napravo, takže teď zatím žádný skóre pravděpodobně nenaskočí, pokud si myslím, že to je tak, jak si myslím. Ale furt by mě zajímal jakoby nějak jako podrobnější ten systém toho hodnocení, protože nevím, jak... Jo, dostanete třeba 2 body nebo 3 body, to takový, nevím vůbec, jak to funguje. Tak, tamhle bude klus, takže když to nepoděláme, tak dostaneme zase trošku skóre. No, to je kretén. A teď mi zase to udělalo to, že mi to přišlo, a to jsem to máčkla jenom jednou, že mi to přišlo do kroku. To je sráč, ty vole. Ach jo. Dobře, tamhle je cval, hele, pojďme se soustředit na přechod cvalu. Předtím bylo za cval docela dost bodů. No, dobře, no tak teďkon teda mi šel pozdě, protože já jsem to zmáčkla. Chvilku jsem čekala, jestli ten přechod nastane, protože tady tomu koníkovi vždycky trvá, než si nějak jako překročí do toho požadovaného změněného chodu. Je tam nějaká malá prodleva. A on nepřicházel, takže jsem to zmáčkla pak po druhý, ale už to bylo za tím puntíkem, takže máme jenom jeden bodík. Každopádně tady je klus. Takže zkus nenaklusat ty herko jedna. Dobrý, hele, dobrý. Tady to vede už do středu, takže asi konec, předpokládám. Vypadá to, že už je konec. Tak jo, máme 11 skóre, což asi není úplně žádný zázrak. Zpomal. Tak, dobře. Představte si, že se tady ukláním a jedu pryč, protože úklonu nevím, jestli se vůbec nějak jako dělá, nebo případně jestli se dělá, jak by se dělala. Každopádně, myslím si, že oproti té první drezuře je to skóre jako mnohem hezčí, ale tu drezuru už jsme tady, tu úlohu už jsme jeli, takže se dá říct, že už ji prostě jako člověk si jednou zajel a už to umí. Každopádně, ukáž, jak se jmenovalo, tady to je LC1, tady to je LB1. Dobře, pojďme si dát teda druhou drezurní úlohu. A já jsem strašně zvědavá, jak si povedeme tady. Nicméně, já se zase takhle musím naklusat trošku z dálky, rozchodit si toho koně, který mě zase neposlouchá. Asi 3x jsem zmáčkla ten klus a prostě ne. Nevím, jakým chodem to začíná, takže jdeme klusem jako předtím. Trot, dobrý, OK, v pohodě. Já vůbec nevím, jestli se jako vždycky začíná ve drezuře klusem, nebo jestli se může i krokem. Minimálně by bylo fajn to tam napsat ještě předtím, než do toho ten člověk vjede, protože prostě nevíte, do čeho vyjíždíte. Je to takový, nevím, no. Když tak mi napište vy, co fakt jako jezdíte a jezdíte drezuru, tak mi napište, jestli se třeba ve drezuře vždycky začíná klusem, nebo jestli se může i krokem tam vjet. Netuším. Každopádně stále máme skóre 0, takže... Asi by to fakt odpovídalo tomu, co si myslím, nebo jak si myslím, že to funguje. Tak, tamhle pojedeme do kroku, do diagonály. OK, takže... Maximální soustředění, větší sranda bude, když mám zpomalit a ještě zatáčet, to je víc věcí naraz už v mém věku zvládám. Zpomalíme, dobrož, hele, trošičku to bylo jako kriplavý ten nájezd, ale důležitý je, že jsme zpomalili správně.
a máme teda skóre 1, což jako není žádná sláva. Nicméně tamhle bude klus za diagonálou, takže by mohlo být další skóre a doufám, že bude nějaký pěkný už. Taky třeba 3 bodíky bych prosila, já se vážně snažím. To by ale ten kreten musel jako naklusat a už jsem to, teď až na třetí, třikrát jsem to musela zmáčknout, aby, ty vole, já toho koně, tyjo, hodím do salámu, fakt. Já se tu tak snažím, fakt si to jako hlídám, kontroluju si to a on prostě ne. No, takže nevím. Nevím. Nicméně tady teda si uděláme tady ten mrňavej kroužek a jedeme dál, tamhle bude krok. Takže pojďme si nahnat body na kroku, to zase bude jeden bodík asi, se myslím. Krok, no to říkám, OK. Tam je pokračujeme v kroku, takže zase žádný bod navíc. Zase jdeme do diagonály, OK. Tam vzadu je walk. Tamhle je klus, dobře. Zas mi naklusal pozdě a to jsem to, zase jsem to až na podruhý máčknutí musela dát. Já nevím, ale když to zmáčknu jako dvakrát za sebou, schválně, jakoby, abych se ujistila, že fakt přejde, tak on mi ten kretén jako přijde do cvalu. Takže já fakt jako nevím, co mám dělat, já jsem už zoufala a teďkon až koukám. Počkat, já to řeknu až po tom přechodu, dobrý. Teďkon až koukám, jak odpornej má ten kůň stín. Počkat, až pojedeme, tak jakože nám ten stín bude padat dopředu. Dobrý, klus, OK, hele. 7 skóre, což je moc pěkný docela, jako na to, že to jedeme poprvé, tuto drezuru, a na to, že jsem se v podstatě dneska jakž takž naučila zpomalovat toho koně. Počkat, až pojedeme rovně, aniž by nám tam přikážel ohradník, tak se pozastavíme trošku nad tím stínem, jo. Hele, teďko nejdem rovně. Ten kůň má stín hlavy a vypadá jak testrál z Harryho Pottera. A ty uši... Dobrož. Ty uši má, jak kdyby ten, teď jsem fakt vyjela úplně, no, já se musím zpomalit do toho cvalu, já fakt neovládám ten rychlý cval. Ty uši má, jak kdyby si ten testrál nasadil členku s Mickey Mouseýma ušima. Takový hrozný bambule ty uši má. Vypadá to fakt jako strašně. A jsem ráda, že jsem zvládla přejít do klusu při tom mluvení. Já vždycky, když jako takhle něco se musím fakt soustředit, tak musím držet hubu. A teď jsem prostě mluvila, úplně jsem nějak jako nevnímala, že tam je přechod a stejně jsem do něj jako podvědomě prošla. Hele, teď jsme nacvalili, máme krásných 14 bodů, což je upřímně jako zázrak, jako mít takový neskutečný počet bodů. Já upřímně nevím, kolik je třeba maximum. Co mi to tady prova? Zase mi to, já nevím, mě prostě... No, tak ty vole. Mě to prostě zpomalilo zase do kroku a to jsem mačkala ten shift k tomu. Já nevím, no. Ach jo. Mě to úplně prostě zkazilo náladu. Chtěla jsem říct, že vůbec nevím, jaký je třeba maximální skóre. To je věc, která mi celkem jako chybí. Někde nějaká takováhle informace o tom. Na těch tabulích třeba by to mohlo být napsaný, kolik je maximální skóre. Ale nikde to není vůbec psáno. Asi předpokládám, že jedeme do konce. Se skórem teda 15, což si myslím, že na to, že to jedu poprvé.
a na to, že jsem se před pár minutama naučila jako nějakým způsobem toho koně zpomalovat, tak je to celkem pěkný skóre. Tak jo, hele, dneska bych to už ukončila, protože jsme jeli dvě drezury a ten kůň mě začal poslouchat míň a míň, takže mě začíná jako fakt štvát a potřebuju nutně jako pauzu, než se vrhneme na tu poslední drezuru. Minule mě ten kůň teda poslouchal mnohem líp, mi přijde na té první drezuře úplně. A dneska při té první drezuře mě zase poslouchal podle mě mnohem líp než potom. Já nevím, jestli tam je třeba nějaká skrytá energie, že ten kůň je už třeba unavený a poslouchá jako míň, ztrácí nějak pozornost, já netuším. Každopádně tím, jak se chová ten šmejt, tak ztrácím pozornost já a jsem úplně jako naštvaná. Takže já si teď potřebuji dát pauzu, potřebuji to jako rozdejchat, takže já navrhuju, že poslední drezuru si dáme do nějakého videjka zvlášť. Stejně vlastně ten stride je, jak je ve vývoji a pracuje na něm, nebo nevím, jestli teďkon aktuálně, ale vím, že na něm pracovalo z začátku málo lidí, nevím, jestli nabrali nějaký jako další pomocníky. Každopádně, jak na něm pracovalo málo lidí, tak ta hra se vyvíjí strašně pomalu a v podstatě kromě těchto tří drezurních úloh tý haly s parkourem, tam není jakoby větší obsah, takže ty videjka by z Stride teďkon zase stejně opadly a byly by až než zase něco přidají, což může třeba fakt jako zase půl roku trvat, jo? Takže zatím to teďkon takhle necháme, pak si uděláme poslední drezurku do dalšího videa a potom ještě mám jeden nápad, co by se tady dalo dát udělat, že byste, abych vám nakreslila parkourovou trať, která je v té hale, nějak přes Photoshop, ať to máte z horního pohledu. A poslala bych vám to na Discord, vy, co jste na Discordě, a vy byste mohli třeba v malování, pokud nemáte Photoshop, nějak jakoby upravit tam šipkama třeba trasu, jak bych jako měla přes ty překážky jet. Já bych se to pak podle toho musela naučit a zajet si ten parkour. Nevím, o tom si řekneme trošku víc v příštím videu, až teda dokončíme tu drezuru. Řekla bych nějak jako větší instrukce. Dneska už to ukončíme. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Budu ráda, když dát vědět lajkem a komentářem. Omlouvám se za rachtání na paječky v pozadí. Foxy je zase velbloud. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Vy, co odběr jste dávali, tak si ho prosím vás, když tak zkontrolujte, protože YouTube strašně rád maže odběry, šmejt jeden. Takže budu ráda, když si to zkontrolujete a případně, pokud to tam nemáte, ho dáte zpátky. Já moc krát děkuju za veškerou vaši podporu, strašně, neskutečně moc. Teďko naskákly ty odběry, je to šílený, fakt moc děkuju. Já se s vámi dneska loučím, mějte si krásně, užívejte si den, ahoj.